Ladies and gentlemen, tam vidíte od dnešního videa, který má název Co bude dál v naší studio Gamebox. Takže budeme teda dál točit videa, což já jako tutoriály a taky nějaké i videjka možná budou. Jak jste si všimli, mám zakrytýho obličej, protože se nechci ukazovat. Teď se nemocné, bolí mě hlava. Takže dragone, pokud tam co neřešte. Takže já jsem potočil videa, hlavně i tutoriály, protože mě baví, s těma efektama a tak dále a tak dále. Mám dobrý komle renderování a tak dále. Nechci se radši vykovat, nebudu tady rozebírat. Dragonik určitě bude ty svoje vlastně tutoriály videa a z Minecraftu i Robloxu a ještě z jednoho videa. Jo, pokud to asi rozjede, což vám neřeknu, ale bude to pařba a bude se na to strašně líbit. Takže vlastně ještě jsem chtěl dělat tohle, takže pokud se mi to povede, tak tady na prstě, teďka mám obrázek Minecraftu. Takže, a já si vám už naše videa pro víc videa, klikněte na odběr, čekněte videa mého kolegy Dragonise, dejte odběr, dejte like.